Takže já vás vítám opět u Warhammer 1, tady s Dragonem, já za válečníky chaosu, Dragon za trpaslíky. Tahle bitva myslím, že se začne docela hodně rychle, ale tak asi v jednoduchosti, v rychlosti představím naše armády. Mám tady válečníky chaosu s oburučnými zbraněmi. Jde o to, že mají zbory porážející, což určitě potřebujete na trpaslíky. Takže těch mám tady, pokud se nemýlím, 5 kousků, ano. Dále dvakrát pekelný kanóny, to jsou tyhle ty pekelný vynálezy. Pak jednoho obora chaosu, prince Sigvalda, vyvolení s oburučníma, třikrát dva váleční psy chaosu, a to je ode mě všechno. Než to dragon si zde vzal jen třikrát kušníky, pětkrát kuše, dlouhovou sí, trpasličí válečníci, oburuční zbraně, dlouhovousí válečníci a dlouhovousí. Je docela slušný mix jednotek, které už koukám, chlapci dostali nepříjemnou salvu. Má to pěkně roztažený, takže ta dělostřelecká palba nebude tak hrozná. Ale tu má varhany, celkem dvakrát, a tady gyrokoptéry, a jakožto šlechtice má šlechtice. Takže nic speciálního, ale díky tomu mohlo samozřejmě vzít víc pěchoty. Když to uměstím, můžete všechno, můžete teda na tom kopečku, mám trochu ty své děla. Máme takhle pěkně od sebe, aby kdyby náhodou mě zaměřil těma varhanama, tak abych byl schopen jít takhle mimo to. Ty gyrokoptéry za chvilku po nás půjdou. A jinak, kdybyste se divili, proč já jdu takhle jakoby na šikmo, jde o to, že mu chci zautočit takhle na jedno křídlo, plus tady taková drobná vyvýšenina, takže bych mu útočil vlastně tímhle tím směrem. On vlastně nebude mít připravený pozice, až já na ně doběhnu. Ty děla nevyužije maximálně, jak by potřeboval. Všechno vlastně teď tak nějak hraje pro mě. Záleží, jak teď trpaslíci dokážou držet. Má opravdu dlouhý vousy. Víte teda, že už konečně začínají s těma varhanama něco dělat. Schytává to obr, což se nedivím. Zase ten by mu to mohlo dost dělat problémy. Točí na mého šlechtice, že jedny varany zaměřil na mého šlechtice, druhý na obra. No a tady vidíte, že jde mi o to i dostat jeho kušníky, že psi chaosu už jdou do toho, dokonce je do těch děl, že tu vidím tu příležitost, prostě beru si co můžu. Samozřejmě dělostřelectvo se zaměří na tu gyrokoptéru a pak budu mířit na tady tu pozici. Mezitím válečníci chaosu už jsou v boji. Vidíte teda, že dáváme jim co proto. S tou pěchotou jsme na tom dost podobně, až na to, že myslím, že ty moje mají něco lepší staty, možná. No, mají mnohem větší útok a tak. No. Takže v tom jsem si byl právě díky tomu jistý. Navíc mám dost tady ještě nějaký zálohy, nevrám tam úplně všechno. Obor se pěkně stará o to, co má. Můj šlechtic útočí na toho jeho mysli. Ne, koukám, že tou proráží pěchotu. Tady má svého šlechtice. Tak uvidíme, jak to dopadne. Já jsem nedopatřil, jim jsem střílel přímo do těch, ale nic taková chyba to nebyla. Doufám, že mi ta hra moc nepřeřevává, teď si to vlastně uvědomuju, jestli dovolíte. Teď mi to napadlo, minule jsem to nečekoval, jestli mi to nepřeřevává. No ale této dragonovi už naprosto rupe. Si můžete všimnout, že ty válečníci chaos, ty trpaslíky tady prostě masakrujou. Jsou obklíčený, že jo, 4 jednotky na 2. Tady další prostě boj proti mým válečníkům chaosu. Ty psy se stále vrací, takže mu to vrhám dozad. A když se mu vrací ta gyrokoptéra, tak ten jeden kanon na to zaměřený, myslím, že taky ještě docela stačí. No, dokonce prchají rovnou. No, takže první teda bitva je za námi.
bychom měli. A hnedka se vrneme na druhou, když už to tady máme. Já jakožto tady lesní elfové proti Midlantu, takže říše, což jsem si já osobně bláhově myslel, nebo hloupě, jak to neznám, že to jsou Bretonci. Takže jsem tak na to stavil armádu a pak jsem zjistil, že to je říše. Pistolníci, no, proč ne? Další pistolníci tu má Dragon, třikrát pistolníky. Zajímavá volba, ale nevím, jestli je úplně vodnáké proti elfům. Jelikož ty mají ty předsunutý postavení dost silný a přesný lučišníky. Nevím, no, bál bych se toho. Dále tu je říčký generál. Dvakrát parní tank, který už docela slušně po nás pálí. Pak tu má dvakrát velký kanóny. A dvakrát halapartníky, jednou kopii. Takže docela zvláštní armáda. Určitě mi můžeš klidně, Dragone, napsat, co jsi s takovouhle armádou vlastně zamýšlel. Než přijde mi to, že je to armáda na to opravdu takhle čupě na kopci. Vyloženě proti mě jít vůbec nemůže. Čehož já si vlastně brzy uvědomím, jim představím svou armádu. Mám tady dvakrát tyhle ty fešáky, divocí jezdci se štíty. To se mi třeba docela jakoby líběj, tady pěkně. Dále tu mám asi 4 zvědy hlubokýho lesa. A ty lučišníky elfský. Pak tu mám věčnou stráž, klasická taková řadová pěchota s kopími. A pak tu mám ještě tady ty slečny. Jo, váleční tadlečníci, moc dobrá jakoby pěchota. Takže to je z mé strany, já to pustím. A musíme pokračovat. Zasypám mu tu jízdu, to určitě nechce, aby mi otravovala. Navíc mu ji chci chytit. Sami vidíte, že teda oni po nás pálí, ale nemají úplně vhodný úhel. No a tady už na nich chargeneme a bude velmi brzký s nima konec. Si všimnete, prostě ta jízda je úplně zdetila. Jo, ještě jsem nezmínil, že tu mám tady Oriona. Tady jsem si jakoby hrál sám, co jsem osvědčil. Prokopníci teda jsou z boje. Celkově ta jeho jízda je docela mimo. Až tady na tuhletu jedu. Ale na tu je třeba si dát prostě jenom pozor a je čas zautočit. Jo, tím, že mu dávám tady prostor na to pálit, tak si akorát škodím. Samozřejmě, že ty děla už mají docela účinnost. Ta moje věčná straž už taky docela ztratila, zvědově taktéž. Takže to, co já ty potřebuji, je nahnat se na něho, zautočit co nejdřív. Ta pěkný pokus kouzlem. Ale zase útok přes to jedno křídlo. Navíc asi musím dát pozor, protože už tady máme, že jo, lineu, konec mapy. Ale docela se obávám těch koupeníků, takže to do toho nevrhám. Stále do mě. Jo, když tak já nemám artillerii, to tady jenom pálí Orion, on háže takový velký kopí. Dokonce háže to své kopí, co má. Tím vrhám, myslím, že jsem zaměřil ten tank, ale brzy asi zaměřím toho jeho šlechtice, uvidíme. To nejdůležitější, co se tu děje, ale je to, že vrhám do boje tady své tanečnice a teď jdu do nich. Samozřejmě, to je právě tady artillerii, má tady na mě nějaký vlastně debuffy. Vrhá do mě, že jo, ten tank, ale docela slušná síla, ale největší to, ten Orion docela dostává od toho řeckého teda generála. No, tady rychle stahuju, vidím, že bych o něj mohl nemile přijít. Čaroděj Yasu by mohlo být nepříjemné. Já se svojí kavalérii se samozřejmě snažím najít, do čeho to půjde. Vidím tady šanci najet do těch zlatý pěchoty, abych se mohl hnedka věnovat tomu dělostřelectvu.
Ale paráda, on dokonce sám už také rupe. Všema lučišníkama pálím do jeho generála, on mě čarodějem jasů pálí do mých střelců. No ale tady sami vidíte, že prostě ta kavalérie naše je velice silná. A nedáváme jen takovou šanci právě tomu nepříteli. Nejhorší na tom prvním tanku, že on je docela silný proti té pěchotě. Vy sami vidíte, že má tu výhodu proti ní. Takže on tady bude jen tak jezdit, přejíždět nás a drtit. Takže to já si rychle uvědomím. A říkám si, hele, nechám to na lučišnicích. A se na ně do toho pustím ty kopinníky, to by mohlo docela fungovat. Ale tyhle ty šermířky, ty jsou tam vlastně nepotřebný. No ale to docela to funguje. Prostě do toho jenom střílejí, ty lučišníci elfský navíc střílejí hrozně rychle. Mají velký dostřel a střílejí fakt rychle. Tady je dávám jenom pro případ, že by šel po mně. Já jsem si nevšiml, kam zmizeli mu ty průkopníci. No a pěchotou udržím ten jeden parní tank. Teď je to docela asi chyba. Ale napřed se zbavím toho jednoho. A pak se zbavím hnedka toho druhého. No ale ty životy pomalu klesají. Můžeme jít tady kluci. Střílej co můžou. Oho, už je dole. Ráda. Takže já se hnedka můžu zaměřit na ten druhý. Víte, že hnedka stahuju tu pěchotu. Ta svůj úkol splnila. Zbytek už prostě střílí. Tady házím ještě nějaký spely tím svým Orionem. Sami vidíte teda, že brzy bude po všem. Tank nemá moc velký šance, no, teď už. Samozřejmě lučišníkům dochází šípy, už mám jenom pár šípů. Orion taktéž nic nemá, ale tady už je vlastně úplný konec. Takže to byly naše bitvy s Dragunem, já mu moc děkuji. Naštěstí se teda povedlo z toho něco vytřepat. Celkem zajímavá sestava, ale myslím si, že tam to chtělo zahrát spíš na tu opravdu říšskou kvalitu. Takže asi velký meče, říšský rytíři, pušky a takhle. Ale moc pěkný bitvy, moc jsem si to užil a u dalších bitev se zase uvidíme.